den, milí spolužáci a učitelé. Vítáme vás u prvních zpráv roku 2008. Kvůli rekonstrukci se však vidíme v neobvyklém prostředí a z důvodu jarních prázdnin netradičním termínu. Tradiční vánoční den gymnázia se konal 21. prosince a naplnil jeho obvyklé akce. Vrátíme se ještě na chvilku do předvánoční atmosféry. Poslední den školy v roce 2007 se nesl jako již tradičně ve vánočním duchu. První dvě hodiny jsme strávili v přátelské atmosféře svých kmenových tříd, následovalo oceňování aktivních žáků reprezentujících naši školu a posléze si pro nás učitelský sbor připravil něco málo vánočních kolad. Na závěr jsme se všichni přesunuli do sportovní haly Vavex, kde jsme shledli přátelské utkání ve floorballe mezi naším gymnáziem a průmyslovou školou. Zápas to byl vyrovnaný a tak o vítězství rozhodli až nájezdy. Porazili jsme průmyslovku 2-1. Tento měsíc se uskutečnily oba maturitní plesy. 18. ledna ples oktávy a 4. B a 25. ledna 4. A a 4. C. Naše kamera u toho samozřejmě nechyběla. 4. B a oktáva jako první dvojice zaujaly návštěvníky pečlivě propracovaným programem svého plesu. Nápaditá byla choreografie nástupu, potěšily tradiční videoklipy a i další průběh plesu dokazoval, že šlo o jeden z nejvydařenějších večerů maturantů. Návštěvníky zaujaly různé body. A nejvíc se mi líbí hezký šaty, které mají holky, jak jsou krásně načesaný. Všechno, ples je hezký. To co máš segra, ne? Nejvíc se mi tady líbí ta celková atmosféra, všech kolegialita, kamarádství a bava. Nejlepší tady mají pivo, nic jiného. No mně se nejvíc líbil videoklip Oktávy, byl úplně úžasný a pak tady ty koktejly jsou krásný. Mně se líbí šaty děvčat, jsou úplně jak princezny. Líbí se mi, že Eda si dal do svého titulu, že rád spí na záchodě, to bylo nejlepší. Ne, líbí se nám to celkově. Atmosféra se nám tam líbí, je to skvělý, je tady spousta lidí, bývalí spolužáci, vyhazovači se nám tady samozřejmě líbí, ty jsou moc hezký. Ale ty jsou už vždycky hezký, že jo, to je jasné. Holky se nám tady líbí. Ale ty jsou taky vždycky hezký většinou. Všechno. No, vy se nám tady taky líbíte, pozdravujte paní ředitelku a zvlášť pana Rota. No vy, přece to je jasný, ne? To je jednoduchá odpověď. O týden později přišly na řadu 4. A a 4. C. I zde nechyběla tradiční specialitka gymnazistů, klipy maturantů. A i tento ples si podržel výbornou úroveň. Nástup, hudba, šerpování i poněkud poctivěji připravená půlnoční překvapení než před týdnem. Takový byl druhý maturitní ples. Plesová sezóna naší školy tím skončila, ale ta pravá sezóna na maturanty teprve čeká, tak hodně klidu na přípravu. Od zástupců školního parlamentu jste se jistě dozvěděli o dlouho plánované akci Měsíc tříd. Zašli jsme za paní ředitelkou, aby nám ještě jednou shrnula všechny informace. Chtěli jsme, aby se třídy nějakým způsobem prezentovaly. Je to akce, která vlastně hovoří hlavně o vašich nápadech, o vaší fantazii. Já si myslím, že především i o dobré náladě a pohodě. A samozřejmě se těšíme, že vás uvidíme v jiné pozici, než když sedíte v lavicích.
Akce prošla školním parlamentem, kde se setkala s pozitivním ohlasem a já jsem tomu velmi ráda, jak k tomu všechny třídy gymnázia přistoupily a úplně jsem nadšená tím, že všechny třídy se budou prezentovat, žádná nevypadla. Akce by teda měla proběhnout, vždycky by to byl den s nějakou třídou. Akce by měla proběhnout od 11. února do 29. února a od 3. března do 31. března s tím, že každá třída již má termín, přesný termín. Samozřejmě, jelikož máme 19 tříd, tak se nebude odehrávat den s každý den, ale pravděpodobně tak třikrát týdně, abychom vaše výkony a vaše prezentace mohli strávit a mohli jimi být příjemně pobaveni. Jinak já vám přeji, ať prostě hýříte nápady, ať si tu akci užijete. A měla by probíhat v dopoledních hodinách, kdy ta třída, která prezentaci bude provádět, tak bude mít zkráceny vyučovací hodiny o 10 minut, aby se vždycky mohla na přestávku připravit a ponejvíce teda tomu budeme věnovat přestávky a nejvíce tu 20-minutovou, to znamená velkou přestávku. Vždycky ta prezentace bude probíhat od 8 do 12 hodin, ten den, který je určen dané třídě. Takže těšíme se na vás, milí studenti. Díky školnímu vzdělávacímu programu, které naše gymnázium pilotovalo, mají již studenti Primy možnost vybrat si pro příští rok volitelný předmět. Každý měsíc vám budeme přinášet anotace volitelných předmětů pro jednotlivé ročníky. Začneme s nejmladšími, tedy s volitelnými předměty do sekundy. Člověk a příroda a společenský styk. Právě tyto dva volitelné předměty jsou v letošním školním roce vyučovány v sekundě. Střídají se každý čtvrtek po 2 hodinách. První z nich vyučuje pan učitel Petr Vocílka. Zabýváme se v tomto předmětu takovými tématy, jako je člověk a energie, člověk a voda. Zabýváme se hospodářskými zvířaty, volně žijícími zvířaty a hlavně vlastně vztahu člověka a životního prostředí a pohybu člověka vlastně v jeho životním prostředí. Tenhle ten předmět je určen především pro děti, kteří se zajímají o životní prostředí, o přírodu kolem sebe. Seminář Společenský styk vyučuje paní ředitelka. Takže se tady učí společenskému chování, jak v kruhu rodinném, tak v kulturních zařízeních, na veřejnosti, v městské hromadné dopravě, v stolování a především ten celý předmět se jmenuje Společenský styk a jazyková komunikace. Takže obsahuje i nácvik mluveného projevu. Žáci si upevní své znalosti v oblasti společenského chování. Takže se vypracují prostě do dokonalé podoby, tak aby ve svých profesích budoucích uměli perfektně vystupovat a perfektně hovořit. Samostatné situace si mohou žáci vyzkoušet i prakticky. Že studenti vlastně sami připravovali slavnostní stůl, slavili narozeniny, chystáme se do lékařských ordinací, tak jak se máme chovat, chystáme se projíždět městskou hromadnou dopravou. Na závěr nám paní ředitelka oznámila potěšující zprávu pro letošní první ročníky a kvintu. V současné době se hovoří také o tom, že by mohl být volen žáky druhých ročníků a sexty jako jednoroční předmět, kde by se vlastně v této oblasti ta image osobnosti učila a žáci by se i v této oblasti, to znamená v 17 letech, maximálně zdokonalili. GYMTV pro vás připravuje zpravodajství sdění na gymnáziu každý měsíc. Tvář školy se však díky přestavbě mění každým týdnem. Sledujte s námi průběh přestavby školy aktuálně v obrazovém zpravodajství na www.gymtv.pb.cz. 19. prosince se v naší jídelně objevily nové oranžové plastové židle, které jsou náhražkou za již značně opotřebované. Kotelna v suterénu školy se pomalu mění na studentskou klubovnu. Nově přibývá přestavba hlavního vchodu, který po rekonstrukci bude prostornější a zčásti prosklený. Zároveň pokračuje práce u zadního vchodu na stavbě výtahu.
V úterý 22. ledna navštívil naši školu filmový štáb, který zde natáčel propagační DVD k projektu Global Action Schools. Naše škola je jako jedna ze tří v republice jeho členem. Projekt se zabývá otázkami včlenění globálních témat jako chudoba, fair trade, dětská práva do výuky. Teď přichází opět na řadu naše pravidelná rubrika Plusy a mínusy měsíce. Tentokrát se s vámi podělí naše členka redakce Lucka Čavojská. Mé první plus se týká nových židlí v jídelně. Jsou pohodlné, hezky barevné a dobře se na nich sedí. Jako druhé plus bych označila přednášku týkající se náboženství. Myslím, že nejsem jediná, kdo obdivuje organizační schopnosti paní profesorky Albrechtové. Všechno má své klady i zápory. Já ale žádné zvláštní mínus uplynulé měsíci nezaznamenala. Tak uvidíme v únoru. Dnes si posvítíme na další úspěšné sportovce. Jmenovitě plavkyni Zuzanu Popěluchovou a styga hokejistu Miroslava Hubáčka. Oba ze Sexty. Ahoj, já jsem Zuzka Popěluchová a jsem plavkyně. Ahoj, jmenuji se Míra Hubáček, jsem ze Sexty a hraju stolní hokej. Jak dlouho se tomu věnuješ? No, tak asi bezmála 14 let. Nejdřív jsem začala dojíždět na bazén jenom na kurzy do malého bazénku a později asi před 10 lety jsem začala plavat závodně, protože do té doby jsem byla moc malá. Věnuji se tomu 10. rokem a začal jsem hrát na podzim 98. Viděl jsem v Pražské ulici v hračkárně u Špíny, že mají nástěnku se stolním hokejem a zaujalo mě to, tak jsem se rozhodl to zkusit. Kdo tě v začátcích nejvíc podporoval? Asi rodiče, protože mě vozili na bazén a je to docela náročné dojíždět. Tak podporovali mě nejvíc rodiče a pak asi spoluhráči z mého klubu. Jestli bych mohl jmenovat, tak asi Karel Krejčík, který byl vždycky mým vzorem. Mým největším vzorem je Michael Phelps, což je podle mě nejlepší plavec planety a z dálkového plavání je to Jana Pechanová. Kolik máš medailí? Tak z mistrovských soutěží jich mám 5 a jinak asi 40. Dalo by se říct, že jsem trojnásobný mistr republiky, stal jsem se mistrem Evropy v kategorii družstev a na mistrovství světa jsem obsadil 9. místo v kategorii juniorů. Co všechno pro plavání musíš obětovat? Musela jsem obětovat spoustu volného času, kamarády i školu, tomu musím prakticky obětovat, prostě všechno. Tak ze začátku je asi potřeba tomu věnovat trochu víc času, protože musíte přežít zpočátku porážky, které občas docela bolej, ale potom už to dostanete nějak do ruky a není potřeba tomu věnovat nějak moc času. I když je pravda, že ty nejlepší hráči tomu věnují asi tak trénink, 3hodinový trénink každý den. Máš nějaký stanovený denní režim? Mám stanovený denní režim. Každý den stávám v 5 hodin, jedu na bazén, kde mi začíná od 6 trénink. Když mi skončí, jdu do školy, po škole zase na trénink, protože se mi to takhle kraje a domů se dostávám v 7:30 večer. Stanovený denní režim nemám, prostě když mám na to chuť, tak si zahraju. Myslíš si, že jsi slavná? Myslím si, že nejsem slavná. Já beru Zuzku jako dobrou kamarádku, sedím s ní v lavici, protože jako se na ní můžu spolehnout, dokáže mi vždycky poradit, když to potřebuju a hlavně ji obdivuju, že dokáže stíhat tak dobře i plavání a zároveň školu. Zuzka je fajn, je vynikající v chemii a biologii a na to, jak je zaneprázdněná, školu zvládá skvěle. Mám jí ráda. Slavný, tak to určitě ne, protože asi na téhle škole mě znají na nejvýš lidi z mý třídy a pak možná Kuba Sládek ze 4B, ale jinak asi nikdo. Míra je můj hodně dobrý kamarád a mám ho vážně ráda. 4 hodiny volný čas spolu trávíme vlastně ve škole a po cestách domů, to je bydlíme kousek od sebe. Ale ještě jedním z našich společných zájmů je teda volejbal, kdy chodíme spolu fandit a Míra je vážně dobrý fanoušek a věrný fanoušek Vavexu. Jinak si o něm myslím, že je to fakt dobrý člověk a velmi chytrý a rozumím si s ním, tak proto ho mám asi ráda.
Jaké máš plány do budoucna? Do budoucna bych se chtěla zúčastnit olympiády v Praze v roce 2016 a nějakých mistrovských soutěží, jako třeba mistrovství světa, mistrovství Evropy. A určitě přeplavat kanál La Manche. Tak do budoucna bych se asi chtěl ve světovém žebříčku dostat do 10. místa, to je takový můj cíl v budoucnu. Co se bude dít na půdě naší školy? Na to jsme se i v lednu nového roku zeptali v kanceláři školy pana zástupce Doležala. Nejdříve 31. ledna si rozdáme vysvědčení a potom zahájíme pololetní a jarní prázdniny od 1. až do 8. února, kde se bude buď oslavovat, případně léčit rány právě po tom vydaném vysvědčení a já přeji všem, ať se jim prázdniny vydaří. A hned po prázdninách od 11. února nám začíná série zajímavých akcí, jmenuje se Den S, a jednotlivé třídy budou prezentovat sebe a své zájmy a svoje nápady během jednoho dne v týdnu. Začne 4. B a potom podle plánu všechny třídy a celá akce poběží průběžně až do konce měsíce března. Jinak v únoru nám běží školní a okresní kola různých olympiád, pokud si pamatuju, biologie, angličtina, dějepis a tak dále. No a hlavně na konci měsíce 24. února vyrazí první skupina na tradiční lyžařský výcvik. Jedná se o třídu Quintu, první C a sekundu, kteří pojedou pod vedením pana profesora Vocílky na tradiční vébrovky a já jim také přeju, ať se jim lyže líbí, ať se jim vše vydaří, ať se všichni zdraví vrátí. 31. prosince, že vám to něco říká? Ano, bujaré oslavy příchodu nového roku a loučení s tím starým. Ptáme se vás tedy, co jste dělali na Silvestra? No, na Silvestra jsem byla s rodičima a s kamarádama, no a nic jsem nepila, protože jsem pak musela řídit domů, no, ale jako tak jako docela bylo to dobrý, no. No, strávil jsem s kamarádama, u jednoho kamaráda, který pořád pařil PlayStationa, takže jako moc jsem ho neoslavil, no. Moc se mi nelíbil, protože byl takovej už moc dětkovský, s přáteli, s papučema na nohou, s vínem a s dobrotama doma, no, takovej nic moc. Já jsem strávil s kámošema a na takový akci, na baru a tak. Dobrý. Doma. Tak já jsem nejdřív byl s kamarády, u kamarádu doma a pak jsem šel do junior klubu a tam jsem byl s jednou přítelkyní, s jednou z mých přítelkyní. V domácí pohodě a v manželském obětí. Z dnešních zpráv je to už opravdu vše. My vám přejeme hezké pololetní i jarní prázdniny a doufáme, že se s vámi sejdeme opět za měsíc. Naschledanou.